Čus, jsem Švedek, dneska Švedek jsem z našeho Minecraftu z OneBloku s Maki. Čusí. A dneska to lidi vypadá asi na to, že bychom asi nejspíš měli mít poslední díl. Už jen z toho důvodu, že dneska tady máme konečně teda tu end fázi, tu už jsme měli, myslím, že i minule, že jo? Tam jsme ji začali. Ano. A nekopala jsem, ty jsi mi to zakázal. Přesně tak. A nakonec jsme se rozhodli, protože teda bychom asi nedělali žádný ty Iron Golem farmy a takovýhle věci, prostě už nám to přijde celkem zbytečný, když už tady máme poslední fázi. Neřekl bych, kdybychom měli třeba ještě nějaký další dvě fáze před sebou, tak jako neřekl bych, jo, ale teďko mi to přijde už byl jako celkem jako zbytečný. Takže Maki dneska bude asi těžit a já cca budu asi dneska připravovat vlastně třeba armor nějaký pro Maki bodky. Enchanty plus. Enchanty, jo. No, asi. No dobře, no tak to bude ještě celkem vtipný s těma enchantama, protože zase jako na to nemáme věci, Maki, jo. Jak to? Máš třeba knížky? Koukni se do nějaký čestky. No to já myslím, že žádný nemáme. Proto... Tři knížky máme, dobrý, proto jo. Jsem ti tamhle zasadila sugarcane, vem si bone meal a začni, aby vyrůstal. Já koukám, kde je sugarcane, ale. Mezi mrkví. Jo, ale bohužel to neuděláš, to víš, ne? Sakra. No. No, tak prostě chvíli budeš čekat. No. Prostě knížky nebudou, jednoduše enchant žádný nebude. No, takže tak. A hlavně já si budu nejspíš asi dneska zabíjet taky i ty Iron Golemy. I když jste mi teda říkali, že Iron Golemy se nejlépe zabíjí tím, že je třeba zapálíte. Protože když je zabijete vy, tak vlastně potom získáváte horší trady u těch villagerů. Plus aspoň ty villagery ochraň. Jak je mám jako toho Iron Golema jako vůbec. Vstav, aby nemohlo jít k těm. To bude v pohodě, já to vždycky zapálím a pak uhasím. No, můj bože, já dostala nějaký spectral arrow. A jo, zlatý šípek. To je jak ten spectral arrow, myslím, že ti to vyznačuje toho určitýho člověka, jakoby na kterýho to střelíš. Hustý, což tak to jsem ani nevěděla. Vlastně, že ho vidíš i přes zdi a takhle. No, my jsme takže takhle, to bude asi pár poslední díl z OneBloku, takže já doufám, že se vám ta série celkem jako líbila, vypadá to, že se vám asi hodně líbila. Tak či tak, hoďte pro ten poslední díl lidi like, prostě aspoň uvidíme, jak moc se vám to prostě reálně líbilo tato série. No a pojďme se prostě do toho nějak pořádně vrhnout, jdem se na to prostě pomalu jistě připravit, už tady mám dokonce i teda koukám endermeny, takže já pomalu jistě asi taky půjdu zabíjet endermeny. No, protože my potřebujeme získat ty oči. Máme, proč budeš potřebovat oči? Nebo ne? No já mám takovej dojem, že on právě se ten ender drak jakoby úplně totálně spavne na tom místě, kde seš ty to. Jaha. Jo, že úplně dobře. Jako až vymajnuješ všechny ty bloky, co tam jsou v té fázi, takže se spavne, víš. Okay. Takže uvidíme, jak to dopadne, ale už jenom kvůli tomu to prostě tady musíme prostě nějak jakoby, ne že vůbec stavět, to asi ne, no to bude taky docela pain, si myslím, že až to tady všechno zničí, že jo. Ale potřebujeme hlavně šípy a takhle věci, takže musím se na to prostě nějak celkově připravit, takže já jdu asi nejspíš... A třeba ty i diamantové věci. No ty by se hodili, že máme 20 diamantů. Já mám 3 další u sebe. Aha, tak do 23, no to je no, pomoc. Hele, já je tady budu to jako furt dělat, ježíš, má tady chy nějak hodně. Okay. Hele, já teďko teda jdu pozabíjet nějaký sapice teda naše, ať máme teda samozřejmě pírka, to se prostě bude hodit, takže slípky, dobrý den, prostě potřebujeme pírka, takže omluvám se, že vás všechny zabiju, aspoň naše farma je k něčemu. Plno. Dobrý, ježiš, ještě jednu, takhle a takhle, skvělý, všechny sapice jsou zabitý, Maki, jo? Ano. Takže, když a rozmnožíš se... je aspoň? Když jsou všechny zabitý, tak asi ne. Tak aspoň rozmnož, ty máme vajíčka, myslím, máme že? Tam vajíčka, ale k čemu ti to bude? Ne, to je právě na další ty šípy, ne, aby ti vyrostly během toho, co tady budeš něco dělat. Já myslím, že pán asi nevyrostl, ale 35. Získala jsem to. Co? Ender Eye. Okej, okay. Docela zajímavý, což... že nám to dává tyhle ty věci. No, ale máš prém. Portál třeba? No, to zatím jako ne. No, portál se totiž jako vy... Nedá vytěžit, ne? Ne, že vytěžit se dá. No jasný, ale... Vycraftit se nedá. No jasný, ale když ho jakoby vytěžíš, zůstane ti to furt jakoby u tebe, nebo to zničíš? No u tebe ti zůstane. Jo, to je dobrý. No, právě jako, to se právě dím, že nebo spíš se nám neukazuje. Nebo v to najdem. To by taky možná mohlo jít, no. Hele, uvidíme, jak to dopadne, jsem se na to celkem zvědavej. Co máš? Nic? Nic, jo. Tyhle okay. Ty zelený snění. Já jsem celkem dost zvědavý, jak tohoto jako rádi dopadne, jako, co nám to tam jako na konci prostě se spavne. Máš prosím tě lopatku? No, mám, ale nedám. Ty zmetku, takže si budu muset udělat svojí, jo? No jasný, ty, proč ti budu dávat něco, co potřebuju? Tak, už jenom z principu, ne? No to určitě. Ok, v tom případě já si udělám teda svoji lopatku, protože já udělám tady, já potřebuju právě gravel vykopat, jo? Aby jsme měli flint. No jasný. Takže to tady jako prostě asi random jako naspavnu a pak to jako vykopu, ať máme teda nějaký flint. Ano, uvidíme, no. Prostě jako dneska to bude prostě hlavně spíš o tom, že prostě musíme čekat na makinu, než to všechno vykope, no. No jasný. A nebo víc, co by bylo taky dobrý, kdybychom tradovali s tím, s nějakým villagerem ohledně právě armoru. Třeba jestli tam nemá nějaký dobrý věci. Myslím si, že maky nemají. A kdybys to vytradoval, jakože když budeš tradovat dál, tak by tam byly možná lepší věci. Chápeš mě? Myslím si, že spíš asi
cena, hele. Ale za zkoušku to stojí, stejně budeš dělat úplný honvoj. Co byl za zvuk? Ender Garden Spawn Egg. Počkej, co? Ukaž to. Co tam máš? Tady, vyhodila jsem ti to. Co mi tam lezeš? Ender Guardian? Se sakra Ender Guardian. Já nevím. Nespawnuj to. Počkej, to není Shulker. Kdo? Počkej, já se budu na to či podívat. Ježíš Maria, já vím, co to je. To není Ender, ale Elder. Ty jsi to přečetla blbě. Sorry. Prosím tě, je to obří Guardian. Okej, okay, tak to, to nechcem. Nechceš. To spawnovat nebudeme, ne. To by byl asi člověk blbý, kdyby to spawnul. A tak jako tak člověk, kdybychom to... Takže Bašku, spawnuj to. Ne. Tak, no jasně, já to spawnu, ty budeš tady kopat ten blok prostě tě půl hodiny. No to je pravda. No, tak vidíš. Co máš? Nevím, zmizelo to. Takže Enderman? Nevím, to ne, to podle mě je něco jiného, to bylo až moc rychlý. A bylo to malý. A je mi fuk, co to je. Není to tady, tak se o to nestarám. Dobře, a pak tady se zase přispavnuje zpátky, už to úplně vidím, ne? No to ať klidně už může. Dobrý, no, tak uvidíme, jak to dopadne, no. Okej, okay, zatím teda jako, jo, mám třetí flint, prosím tě, čtvrtej. To je dobrý. Skvělý, konečně, tyjo, nějaký flint. Takže ho, dělám si šípy, máme 4 šípy, jo! Jo, počkej, ne, jak můžu jít vlastně víc. Dobrý, mám jich 6 dát. Už jsem si prostě říkal, musel takhle naklikat, no. Máky budeš zabít ty Endermany? Jo, teď mě jenom utek. Dobrý, já teď pak koukám, jak se tady úplně takhle spavnuju. Jsi tady jenom jeden, prosím utíkaj. Tě. Jak utíkaj. Kolik máš těch perel vůbec? Zatím 2 a jednu už předělanou. Okej, okay. Zase na jednu stranu docela dobrý. Teď mi zase padly další flinty, takže musím udělat další šípy, děkuji ti. Mám 44 šípů už dokonce. Docela dobrý, to se celkem hodí. Takže tohoto takhle hodím sem, to totiž vůbec teďko nepotřebujem, ani potřebovat nebudem, nic se jí spavnovat nebudu. Hele, co mám? Co máš? Je, dobře, Ender Rod, dobře, parádička. Aspoň něco nám tam bude dělat světlo. Ano, přesně tak. My tady někde máme lamu. Lamu? Nevím o tom, že nevidím nic. Slyším jako v blízkosti, že jak kdyby tady furt plivala nebo něco. Ne, počkej. Jak kdyby tady někdo zvracel. Bude Shulker totiž. Kdo? Taková ta kostka prostě, za který prostě to střílí nějaký typ blbosti. Jo, to bude ono, tak to je někde pod náma. Jak se mi to tady spavnulo a jak to hned zmizelo. No, to bude ono, to bude na 100% pod náma. Tak to je ten zvuk podělaný. No, to je fakt úplně takový divnej. Tyjo, to tady někdo jako blije, nebo prostě... Bože, ale jinak až potom půjdeme teda na toho draka, tak si můžeme vzít Totem of Undying. Okej. Okay. Mě tak napadlo právě, protože přece jenom každý máme jako pro jeden, jo, tady v tomhle tom, takže to se krásně podle mě by bude hodit. No dobře, já teda mám asi dostatek šípů, si myslím, mám 44 šípů, ještě můžu teda koukám udělat jako ještě další... Dobře, mám 56 šípů, to si myslím, že na 100% je dostatek a nepotřebujeme daleko víc. Až další 47 máme v čestce, takže úplně totální ideál. Já si myslím. Teď by to chtělo teda nějaký ty luky, což myslím si, že žádný luk, který jako tady asi nemáme. Mám tady jeden luk, takže udělám ještě jeden a mám zapalovač. Takže já půjdu asi zapálit teda nějakýho toho Iron Golema, aby jsme z něj teda dostali samozřejmě nějaký ty. Dobrý, hele, už hoří. A počkej, jde po mně nebo ne? Nejde po mně, je to v pohodě. Ne, on jde po vodě! Nesmíš se uhasit, kámo! Nesmíš. Počkej, jo, ještě jednou zapálíme. Tapče, hele. Čup. Já jsem se zapálil sám. Ježiš, jsi vocas. Ale dobrý, hoří. Takže to je hlavní, jo. Takže aspoň teda ty villageři jako nebudou na nás naštvaný. Ale zatím teda jako nevidím, že by ho to teda jako nějak extra ničilo teda, no. Což je docela takový naprt teda, no. Tak šup, uhoř. Nemá si připadám, jak dneska nějaký tyrant, jo. Ale to máš ale poslední dobou furt nějaký takovýhle tyranský věci. Jako jo, celkem jo. Ale dobrý, ale už má na sobě takový ten přeliv, že už je rozbitej. Ten damage, no. Jak kdyby vypadá, jak makina říká, rozbitej, no. No, v podstatě je rozbitej. Je, pak musíš vlastně vzít iron ingoty, aby jsme ho když tak popravili, že jo, a to dělat nebudem. Já pak si vezmu spíš ty iron ingoty z něho. Fasta, čekám, dělej, umři už. Ha, teďko možná ještě se víc zničil, už cípneš. Tak to hlavně pak nespal, jo? Ne, já to vždycky pod ním zničím. Okej. Okay. To spálený, jakoby, nebo to, co hoří, že jo. Ty tak už umři, boha, kolik ještě potřebuješ fází na to, aby si měl ještě větší damage na sobě? Maky ho nechce umřít. Tak ho popros, aby umřel. Umři, prosím. Já jsem mám zase zapálil sebe. To je fakt špatný dole. Ale zase je dobrý, že po tobě nejdem. No to je dobře no, já vždycky můžu stát jenom vedle něj a prostě furt ho zapalovat, což je fakt paráda. A je mrtvej. Dobře, dostal jsem z něho 3 ingoty a 1 kytičku. Mhm. A jaký trošičku smutný, když řekne, že jsi z něho dostal tou kytku, tak Iron Golem s kytkou tak je hrozně smutný, když jako umře, no. Nevím, jaký prostě smutný hrozně. Tak, toho druhého Iron Golema teďko teda se pokusím teda taky teďko zamordovat. Tak a hoř.
Co to máky bylo? Enchantbunk Large 1 a nějaký poťák. Myslím právě to, že jsi šel divný zvuk strašně. No to bylo asi ono. To bylo fakt jako hodně jako divný zvuk, no. Už umřeš. Tu furt děláš jako jednoho Iron Golema, jo? Ne, druhýho teďko dělám. No tak, Goku, umři už. Ještě kolik potřebuješ boha? Vždycky přijde, že oni se ještě opravujou, tyjo. Tak teďko z toho golema jsem nedostal teda vůbec nic, no tak to je super, no. Takže jsem ho teďko tady zabije úplně totálně zbytečně. Nevadí. No, dobře, takže máme teda kolik ironů. Jdem se to teda jako zjistit a já udělám asi teda už nějaký finální armor. Máme teda 13 iron ingotů. A proč nepoužiješ ty diamanty? No dobře, já jsem to spíš chtěl použít jako ty diamanty spíš na meč a takhle, jo. No jasný, ale tak na meč potřebuješ dva. Kolik máš ty jako na tom meči? Máš ho hodně zničený nebo ne? Ne, mám ho úplně novej skoro. Dobře, takže já jsem si teda udělal meč. Krumpáč. Já potřebuju krumpáč. A nebo ne, nemusíš, já to dokupuji to, co mám jako ten enchantovaný. Dobře, mám udělat chestplate? Jo. Dva teda, jo, udělám. Jo. Jeden, druhej, až nám vyzbyde na bodky možná. Jenom jednomu, kdo si je vezme? Jo, já je nemám. Sakra, tak já bych chtěl ty moje, ty ironový. Jo, použitý už nechci. Pozor, ne. vem si to, vypadni. Jsi to nevšimla? Ne. Jak to, že ne? No nevšimla. Pozor, monster party, tyjo. V pohodě, tam nic moc nebylo. Jo, myslíš těch ironových botek, tak těch jsem si fakt nevšimla. Dobrý, kolik jich tady sakra bude? Já potřebuji ten diamantový meč, boha. A vždyť jsi to dělal, ne? Já ho mám, no, ale tamhle je shulker, tak počkej, já ho zabiju, jo? No, nebo pokusím se vymajnovat. Nebo počkej, hop, ne, takhle asi nezničím, takhle no. Dobrý, tak ty mrňáci jsou. Ještě ne, ještě furt jenom stále mám za sebou. Jo, vidím. Zabij ten, nebo znič ten šulkr, vykopej ho tam. A kde je? Jo, tam. Tamhle na tom stromě. Dobrý. On zmizel. Tak, mrňousové jsou hotoví. On se někam portnul. No, on se vždycky portne, no. Ale já nevím kam. Dobře, takhle, zabijeme teda ty endermeny. Možná endermeny jdou po mně? Ne, málo kdy, spíš jsou furt pod tím. Já jedu nahoru. Nahoru. Pozor, levitace. Tak já jdu nad vodu. Dobrý, hele, mám perly, jo, z nich. Aha. To je celkem cool, jinak mu to asi nejspíš bude zase pod náma, no. Pohodě. Hele, teďka jsem získala nějaký obsidian, tak tam dám obsidian. Okej, okay, dobře, jinak já jsem teda koukal se, teďko jsem si všiml, že mám už ty další dva irony u sebe, jakoby ty orečka. Jo, to mám, no. To je taky cool. Už mám 19 ironů, to je hustý. What the fuck, kde jsme to sebrali najednou? Divný. Jinak počkej, ty máš teda diamantový armor, Helena, vem si to. A já si udělám teda ještě bodky. Dík. Teda bodky, nohavice, že jo. A asi místo teda goldový helmy udělám taky helmy, ne? Jo, asi můžeš. Protože to je goldová helma, to jako fakt nechceš, na, vem si to, hej, to máš. Taky jo, zbyly mám nějaký dva diamanty, ty asi moc jako nepoužijem už, viď? No, to asi ne, no. Jinak totemu nesmrtelnosti nebo znovu vstání, chápem se, tak máme jich 5 dokonce. Mhm. Takže potom si samozřejmě jeden určitě vem, protože se to určitě jenom bude hodit. Jeden? No minimálně jsem myslel jeden, no. A pozor, je tady další ještě Monster Guard, jo, tak já ho zabiju, jo, zase další Enderman. Jo, mám další 4 diamanty. 24? 4. Já jsem si myslel 24, boha. No ty jsi 24. No tak teďko už teda snad musíme teda jenom čekat na to, než to teda makina vykope. A co se vlastně hrálně bude teda jako dít, jako jestli se nám tady teda fakt spavne nějaký drak, nebo jestli budeme muset jít do endu, těžko říct, že jo, jako já mám 3 perly sice, jo, ale nikdy nevíš. Teď koukám, že ještě golem bojuje hezky s pigmenama, ty, co se nám tady spavnuli místo těch prasat, víš co? Jo, jo, jo. Takže krásně tady s nima teďko hezky bojuje a on má poráží jak nic. Dobrý, on je porazil? Všude tady máme nuggety. Děkuju. Pohoda, díky, goleme. Ten, co se spavnul novej, tak je vědětě nějaký hrozný strážce, ty. No tak kvůli tomu, protože se spavnul mimo tu... Jo, jasně. No, to dává logiku. Mimo to, no. Hele, mám další diamanty. Aha. Nebo diamant, pardon. Tak ten ti zatím dávat nebudu. Dobře. Jo. Na, tady máš maky šípy a tady máš luk. A jsi rovnou připravená na to, kdyby náhodou se to tady už spavnulo a prostě to může moc střelovat. Okej. Okay. Dragon breath. Čemu se jsem dostala? Co jsi dostala? Ukáž. Jo, to je tohle, to je ta, to je, to prosím je? Tě. Nevím, k čemu to je nám, to ti neřeknu, ale je to, jak ten drak chrlí ten oheň. No to je ten dech, ne? No. Tak tohleto, když vezmeš lahvičku a přijdeš k tomu, tak to pravým tlačítkem můžeš sebrat a dostaneš tohle. Zkus to vypít. Proč? No tak dokud tady nemáme draka, tak když umřeš, tak to někomu vadit nebude. Ale vypít to nejde. No, tak čemu ti to je a rozbít? Ne. Ale tak čemu ti to je? Nevím. Napište vám ještě do komentářů, k čemu je to ten dračí dech v tom poťáku. Co to bylo za čestku? Music, disk a 3 booky. Je, a já že konečně něco normálního a ono furt nic. Co vlastně nemá... úplně, tak ví to, až půjdeš na hlavní boj s drakem, tak si pospí písničku a půjde ti to líp.
To bychom mohli. Ale furt jenom stále teda čekáme na to, než jako se něco prostě normálního spavne, nebo třeba jestli už se spavne ten drák, nebo jak jako to vlastně bude vypadat dál. Ani tady se nezačali spavnout ani ty portály, nic prostě. My už třeba máme dokonce i dostatek očí na to, aby jsme to teda už konečně jako mohli i zapnout, protože těch Endermenů se tady spavnuje strašně moc. Ale stále nic se neděje. Co se děje? Jak jakože end is Já nevím, já jsem kopala dál a tam nic nebylo, ne, no prostě tohle. Počkej, beru ty totemy, jo? Co že se za chvilku spadne, maky totem, tady máš dva totemy, jo? A jak to funguje? Dej si to na F-ko. Do tí druhý ruky, no. Okay. Jo, skvělý, a co super. To, a jak se to používá? Nijak, jo počkej, my tam máme portál dole. Já, to jsem si nevšimla. No prostě jednoduše, když umřeš, tak si instantně spavneš znova, že se ti dobijou HPčka, víš? Dobře. Takže vlastně neumřeš, ale jako prostě seš tam znova, no. A můžu kopat i dál. Hele. Jo, co tam je? Oči. Oči, nice. A ty, co tam ještě bylo? Nějaký ten chrusfruit. Ten berem, ten se hodí, ten můžu tady si dát, jo. Máš tady někde endstone? No. Jo, endstone tady máš hromadu, takže endstone tady když tak dám, aby nám to tady začalo teda růst, jo. Dobře. Vlastně my tady ten chrusfruit, my ho můžeme i jíst, jo. A tak nemůžeme ho můžeme jenom jíst, ale ten. A když zničím tuhle čestku, tak myslíš si, že se ještě něco stane? Já totiž nevím, no zkus to, zniš to. Počkej, a co? To jsi asi neměla dělat. Jaký upgrade? Já nevím. Co s... no, já tam mám věci, ale... Ale můžeš... Tak to seber, ne? Když má... Dobrý. Yeah. Jak jsi srandu? Ježíš v klidu. No, žádný v klidu, já jsem se chtěl portnout za tebou. No, tak se už nikam neportneš. Dobrý, jsem tady. Počkej, tp, má kousek. Pohodě, už tady jsem. Pohá, neumím psát. Jo, lítám. Uhu. Dobrý, jsi tady. Lítám. Tak ty jsem fakt zvědavý, co se nám tady teda spavne. Jestli se nám tady spavne teďko drak, tak se nám tady všechno kompletně zničí. Já jsem si teda myslel, že když teda jako se nám to tady ukázalo dole, takže máme jít asi nejspíš do endu, jo. Ale evidentně ne. Máš ještě nějaký ty oči úplně? Ne. Ty jsi to tam teda dal dolů, jo? Ne. Tak to jsme tam dali nějaký sami, jo. No, ty už tam byly. Okej. Okay. Fakt žádný tam nebyl. Co čumíš? Nebudeš to na mě házet. Nebudeš to na mě házet. Tak ho zabij. Daleko. Máš luka šípy, ne? Já to kašlu. No, tak furt budeme mít věc. Dobře, no. Jedno mám už udělaný a ještě mám tři oči, no, oči, ale nejsou, tam. No jeden už tam je. Dobře, potřebujeme. Zbylý tři nejsou udělaný. A máš blaze rod? Ne, byl, víc jsem celou dobu kopala, ne, havru. Já myslím, že tam právě byl blaze rod, víš? Ne, nebyl, tady jeden a dva ty blaze. Dobře, tak to použijem, no, dej to na ty enderperly. Hoď mi ještě jednu enderperlu. Tady, máš ji vedle sebe, dobrý, kolik máme sekund, 9 sekund, rychle. Mám 4. Dobře, nechoď tam ještě k tomu, uvidíme, co se teďko stane. Jedna. Cože? Infinite block pulses with strange energy. You reach after phases? Zkus to zničit. Počkej Maki, zniš ten blok. Dobře. Jasně, tohle je after fáze, ve který prostě už máme konec, ale můžeš si... furt dál kopat. Přesně, můžeš to mít do nekonečna. Že můžeš zaspamnout to, můžeš se portli. Chudáci. Dobře tak lidi, jdeme zabít Ender Draka. Počkej, já se musím věřím najíst. Dobře, jdeme zabít lidi Ender Draka, jdeme se do toho vrhnout. Pozor, jsou tady tyhle ty skeletoni, jo? To je taky super. Spadni, dobrý, spadli. Ještě jeden ten spadne, dobrý. Vykopeš to nahoru? Děkuju, já nemám vůbec krumpáč, jo, prosím tě, jo? Šmera, to si říkáš hráč Minecraftu? Pardon, no. Já nemám bloky, že? Jo, mám bloky, dobrý. Ty jsi říkal jako, a ty nechceš hráč Minecraftu? Hello, tak já celou dobu kopu, jak ta Finda. No právě, a nemáš jako... bloky? Tak všechny uklízím, halo. Nad Slaven, vlastně. No co? Dobrý, já jdu za tebou. No, za kým jiným bys čel, halo, víš, že já tak kopu, jak... Yeah. No, tak seš knetr, hávru. Jsem ti chtěl pomoct, sorry. Nepomáháš. Dobrý, už jsme teda tady krásně u něj, takže jdeme se do toho vrhnout. Když má zema teda doplně spíš teda endermeni, teda to není moc dobrý. Tak nečum na ně. Já na ně čuměl, a jste je po mně šel. Čím začnem? Já asi to teda začnu obstřelovat, jo? Mhm, já vždycky budu k těm, ty co jsou za to, za zavřený. Jasně, já teda tamhle zkusím teda ten jeden nahoře, ještě kousek, pojď, ještě vejš. Tak, jeden zničený, jo? Já taky. Dobře, tamhle druhej, ještě kousek, jak to, že to nejde? Další zničený, tamhle? No tak, sestřel ho. Další zničený, sestřel ho. Další zničený, ještě? Vejš to trošku musíš dát. Honem. Vejš to musíš trochu dát. Já si musím takhle říkat, ale... Draku, běž, již má, on mě vyhodil pedl. Dobrý, no, já dobrý, jak mě už se použil, prosím tě, jeden ten totem. Skvělý. Okej. To není moc dobrý teda, jo.
Jenom kvůli tomu, že jsem teda jako prostě letěl jak magor, jo? Který ještě jsou zavřený. Ještě tam, nevím jaký zavřený. Jo, tamhle, ještě je nějakej. Já právě jdu vejš, víš, abych teda jeden ten zničil. Nechte se dostat nahoru, dostat se nahoru, tak ještě kousek. Ještě, pojď. Já si vezmu radši HPčka. Mám ho. Jo, super, já tam ještě vidím jeden nahoře, jo? Aha, teďka se o něj healuje. Jo, hop, střel ho. Ještě kousek. No tak, ale tref se do něj. Mám ho, skvělý, ještě tam jsou dva ale nahoře, jo? Okej, tam jsou ty vysoký, tam nedošel. Jeden a druhej. To zvládneš. Ač, tref ho! Ne, musel strefit zase mě, další totem zase zničený. To si děláš srandu, ne? Jaj. Prostě se netrefím do něj. O ne, muž, tref ho. Poslední. Je to zničený? Ne, není. Mně přijde, že jo? Já tam nic taky už nevidím. Podle mě to je zničený. Podle mě není. Ale uvidíme, pokud kolem toho to půjde, ale podle mě to už kolem toho jít takhle, kolem toho už asi nepůjde, protože a... to je prostě zničený. Do takže, pečic. Jdem na něj, pojď Maki, teď ho dostanem. Endermani, je problém. Pojď dolů. Já po něm střílim, aspoň teda jako jo. Ježišmara. Co pak? Nic, mám jedno hápko. Tak, kurňa, kde je? On nevím. Projítává blokama zase. Nechceš jít taky dolů zase? Jako jsme to měli na raftu teďko? Jo, no. Ha, super. No super, ještě to háže po mně. Nemá tě rád, no. Dobrý, pojď sem. Dobrý, trefil jsem ho. Už půjdeš dolů. Další trefa. Pozor, bude chrlit oheň. Já už jdu právě pryč. Jo, je dole, hele, můžem. Jo, běžím. Honem. Kurň, já umřu. Rychle, HPčka a totem si tady dám. Ty už má skoro polovinu. Dobrý. Jak ten Maki v tom stejí jenom. Dobrá fast, ale to mě nenapadlo, že tady jako v tom můžeš bejt. Jo, teď dokud tam že nic není, tak tam můžeš bejt, no. To jo, no. A pak najednou. Ty ho zabila a najednou, no tak jsem se portla nikam. Takže mě to vadit nebude. Jo, no. Dobrý, teď jsem ho párkrát trefil. Ale dobrý, hlavně, že už se nepřidává, že si HPčka, víš co. Oh, nevím, já jsem s tím lukem úplně marná. Až tak? Jo. Kurňa, zase totem jeden. Ty už jsi umřela několikrát, nebo ne? Ani jednou. To si jak srandu, ne? Ne. Tak proč furt zabíjí mě jenom? A teď po mně střílí víc, krát mi přijde. Já nevím, jako mě furt ubírá jenom HPčka, no. To je šílený. No tak, cípni už. Ale fakt jsem rád za to, že se teda nespavnul u nás, že nám to tam nezničí. Si vím, jak by to dopadlo. No, to je pravda. Jakože aspoň to, co jsme si tam jako vybudovali, že se nám nezničí, no. Počkej, Maki, já už nemám šípy. Jaj. Super, tak když tak střílej teda po něm ty. Počkej, já jich mám 8, já ti dám. 8 šípů mě fakt jako... 9 šípů a tady máš 59 těch zlatých. Zlatých? No. Jo, cože, jak to, že jich máš tolik? No, to v čestkách byly. A další ještě máš, nebo ne? Ne, už ne. Tak já stejně jsem marná s lukem a šípem, možná tak jednou jsem se trefila. To si děláš legraci, ne? Tak pojď sem draku. Co tam blbne? Pro mě lepší, když půjde dolů, já ho ani nevidím, jo, už ho vidím. Jo, on jde dolů, pojď, jdem dolů, jdem pod něj. Jo, když můžeš mi říct, jak mám lítá. To dáme, podle mě ten můžu. To mě dohazuje. Já se večku taky právě dole pod ním. A když uvidíš, že už tam bude mít těch minimum hápek, tak vyles, jo. Vyskakuju. Uf, já... Chcípek! Dej tohleto, šípy, ještě pojď. Ještě jeden šíp, podělanej! Máme to! Krása. Zabili jsme ho. Yes. Tak teďka jsi ho zabil ty. Jo, Braftu ho zabila Maki, tady jsem ho zabil já. To je hlavní. Tak paráda. XPky si samozřejmě můžeš vzít, a jestli chceš teda vajíčko. Ne. A když tak tamhle se potom můžeme dostat samozřejmě dál, víš co, do těch vesnic, ale na to asi kašlu. Já nevím, nikdy jsem nějak nepřišla na ty, nebo jakože nikdy mě, jako nikdy nějak extra... Neuslovilo to. No. No, tak prostě máš tam elitru a já máš tam... Já to vím, co tam je. Babuši, jo, no. OK, hele, já bych to tady asi jednoduše ukončil, lidi. Dodělali jsme i druhou sérii, One Block i Raft. Takže parádička. Nevím, co budeme natáčet teda příště. Tady za One Block, ale něco se určitě vymyslí. Uvidíme a my se uvidíme prostě někdy příště. Tak se zatím mějte a čus. Čus. Maki teďko zabije Enderman. Prdlajs.